Já se přiznám, že se poprvé na módní přehlídce cítím dobře. Snad až symbolicky vypadlo jenom pírko a vy vidím, máte úplně úžasnou, skoro indiánskou čelinku. A celé se to tak jako krásně uzavírá do kruhu. Já bych řekla, že Martin mě vzadu řekl, dívej, jsou špelícháš, jo? No, ty nejsi romantická vůbec. Já to Jirko chci dát šárce pro štěstí, aby byla v pořádku a vemte si ho za 4 roky na olympiádu a uvidíte, jak přinese štěstí. Takže korunku jsem se rozhodla podporovat. Třeba co máte? To vždycky to všichni, a takže, protože, a tak, já si myslím, a my všichni zase takhle. Prostě tak dopředu klidně. Ale já vám tohle podržím a mluvte sama. Takže já jsem se rozhodla podporovat korunku, protože vlastně chtěla jsem podpořit Zlínský kraj, pomoct nějak svým spolu lidem, přesně, svým jakoby spoluobčanům ve Zlínském kraji a taky jsem chtěla podpořit Veroniku, kterou jsem potkala poprvé a byla jsem s ní úplně nadšená, jaká je celá do toho nadšená. Takže mě to prostě hrozně nadchlo a celá jejich tlupa z korunky. Já se přiznám, že když jsem potkala šárku, tak jsem potřebovala tlumočníka, protože ona používá ty výrazy těch jako 20letých, já už přece jsem trošičku jiná kategorie věková. Já jsem říkala, asi spíš rozumí s mojí dcerou, říkám, prostě mě překládej mi to rovnou v česky, protože ty výrazy je to cool a in a to jako Šárka se rozhodla vlastně veškeré oblečení, které měla na olympiádě, nebo část oblečení, které měla na olympiádě do Vancouveru, dát do aukce. A z té aukce sešla částka 26 000 korun. A tu Šárka věnuje nám do korunky. Takže my jí děkujeme. Děkujeme moc, Šárko. Že dvouletého chlapička Matyáše Horáka zemřela, který prostě, ač je takový maličký, tak bude už jenom upoutaný na dýchacích přístrojích, takže jsme jeho rodině trošičku usnadnili, že jsme koupili pomůcky, které jim nahradí pojišťovna a myslím si, že nejsou tady, já už nechci ty rodiče sem zvat, protože to není už úplně jednoduché. Takže za částku 38 000 jsme pomohli Matyáši Horákovi zlepšovat, takže díky moc. Chtěla bych říct, že obdivuju rodiny s postiženýma dětma a že je budu dál podporovat. Čau.